Děkuji, vážená paní místopředsedkyně, pane ministře, jediný skoro teda, mám tam druhý pan ministr, dámy a pánové. No, já bych ještě doplnil kolegyni Ožanovou, že ono to není o tom boji proti konzervativismu pouze, on ten konzervativismus je popisován jako zpátečnictví. Jako zpátečnictví, že my, kteří jsme konzervativnější, já bych řekl konzervativní, tak vlastně pomáháme nepříteli. Občas ten slovník je skutečně neuvěřitelný, který člověk slyší. Já než se k tomu vyjádřím, a za mě, nezlobte se, kolegyně, kolegové, tohleto jedna z nejbizarnějších norem, kterou jste tady předložili, já bych to nazval bizarní norma tohoto roku, a vysvětlím proč, našel jsem tam minimálně tři zvláštnosti. Ale než to popíšu plasticky, a docela budu rád, i když pan ministr mi na ty zvláštnosti odpoví, tak tady si pomohu článkem, který vyšel včera od Daniela Kaisera. To určitě nikdo nebude napadat, že by to byl nějaký fanoušek hnutí. Ano, jo, jenom aby bylo jasno, nevyšlo to v Mladé frontě nebo v Lidových novinách, abyste se na to nevymlouvali. Ale myslím si, že popisuje tu realitu celkem trefně. Po prezidentské volbě má vládní koalice naspěch. Člověk může nebo nemusí souhlasit se způsobem, jakým uchopila rozpočtové výdaje, že v legislativní nouzi upravuje důchody. Ale snad uzná, že u státního rozpočtu je spěch na místě. To je to, o čem já jsem mluvil, co jsme řešili minulý týden. Kdy naopak člověk zarazí, jaké priority pětikoalice má, je pohled na program mimořádné schůze svolané na 2. březnový týden. Koalice se tu bude zasazovat o něco, z čeho se důchodce nenají a rozpočet nezasanuje. O změnu způsobu volby do televizní a rozhlasové rady. Já budu pokračovat, já vždycky k tomu dám komentář. Jinými slovy, já jsem nesouhlasil ani s tím, co se odehrálo minulý týden, ale jakž tak se to dalo, teda aspoň z vašeho úhlu pohledu, odůvodnit tím, že je naspěch z hlediska financí. Tady mi chybí to odůvodnění toho, proč máme kvůli novele zákona o České televizi a Českém rozhlase mimořádnou schůzi. Nebo proč pokračuje mimořádná schůze. Tak, pokračuji dál. Myšlenka rozprostřít výběr radních, kteří kontrolují ředitele veřejnoprávní televize na obě komory, aby rada a nepřímo i generální ředitel žili v jiném rytmu, než jaký udává volební cyklus, je dobrá. Ale svolávat kvůli tomu už třetí mimořádnou schůzi to působí nepochopitelně. Do chvíle, než začneme uvažovat mocensky. Já to pak jako vynechám, jestli ten článek na Echu 24 přečtěte, co mně přijde jako zásadní, je poslední, nebo jeden z posledních odstavců. Pokus druhý, jehož jsme právě svědky, má opět na starosti Ministerstvo kultury. Totiž Daniel Kaiser připomíná, že Ministerstvo kultury už takzvanou jednu malou televizní novelu předložilo, kde formálně bylo cílem vtáhnout do volby Senát. Tak, celkově se ale v té chvíli snižoval v tom původním návrhu počet radních na 12. S tím, že by bylo spravedlivější, že než budou vybírat, že budou vybírat pouze 3 senát, že bude vybírat pouze 3. Tak, a teď pozor. Všech 12 míst by se neobsazovalo znovu, tedy za situace, kdy v obou komorách měla konečně převahu pětikoalice. Jinými slovy, že by vlastně celá ta současná rada jako tím novým návrhem byla nahrazena novými jmény. Bylo to zjevně protiústavní, což konstatovala i legislativní rada vlády. První pokus byl tedy zrušen. Jinými slovy, tady už jednou, to je ten kontext, který je potřeba připomenout, tady už jednou byla snaha změnit členy rady, nikoli v tímhle s tím, řekně, tohle jsou salámovou metodou, že se z 15, že jich bude 18, ale tím, že se vlastně nahradí celá rada přijetím nového zákona, nebo novely.
Pokus druhý, jehož jsme právě svědky, má na starosti opět Ministerstvo kultury. Rok starou radikální představu o okamžitém konci stávající rady už upustilo. Ruší i možnost odvolat radu poté, co sněmovna radě neschválí dvě výroční zprávy o hospodaření televize. Ale v této chvíli to ještě možné je. Proto ten logický návrh mého kolegy Aleše Juchelky, abyste to předřadili. Že tím rozptýlíte ta podezření, že nechcete ve skutečnosti odvolat tu současnou radu. Záměr vtáhnout do hry Senát zůstává. Zvláštní ovšem je, že radních teď má být naopak víc. Jo, takže předtím jich mělo být 12 v tom návrhu, dneska jich je 15, teď jich má být 18. A ty tři by mají být voleni tedy Senátem. V okamžiku, kdy novela vejde v platnost, Senátu nic nebrání své tři radní zvolit a 18 dosavadních i nových radních už 7. června bude volit generálního ředitele. A o to se patrně hraje, jak je v článku Daniela Kaisera. Já si myslím, že on to shrnul docela precizně, jakkoliv nespochybnil to, že by se na té volbě radních měl podílet poslanci i senátoři. Ale připomněl nám, vám, že vlastně ta snaha tady byla před rokem, jasně se konstatovalo, že to je protiústavní a teď se tady vlastně jde s druhým pokusem. Takže to je taková za mě zvláštnost číslo jedna, tohleto. Že to je druhý pokus o něco, co předtím nevyšlo, co vám shodila legislativní rada vlády. Tak, zvláštnost číslo dvě je za mě to, že vlastně tímhle s tím, že to neustále navrhujete jako na mimořádnou, vy jste to navrhovali na normální schůzi a teďka na mimořádnou schůzi, tak tím vlastně říkáte, že to je vaše priorita a že to má přednost před ostatními věcmi. Nevím, daňovou reformou, úsporami v rozpočtu a tak dále a tak dále. A to mně tedy přijde jako zvláštní, že vlastně vy tomuto věnujete tolik energie, a říkám, opakuju, že to už je druhý pokus, že to má přednost před ostatními věcmi. Vy tím ukazujete ty priority této vlády. Já si troufám říct, že počet radních v Radě České televize opravdu není priorita dnešní doby. A nebo neplatí teze, že jsme v hospodářské, v ekonomické krizi. Ale nemůže platit obojí. Nemůže platit, že jsme v nějaké krizi a zároveň my na mimořádné schůzi projednáme tuto normu. Zvláštnost číslo 3 je změna zpravodaje. Já bych docela rád slyšel od znalců, já jsem tady přece jenom druhé volební období, kolikrát se stalo, že organizační výbor změnil zpravodaje, kterého určil předseda volebního výboru Aleš Juchelka, Martina Kolovratníka a zpravodajem byl určen kolega Lacina. To mně přijde také zvláštní a nezlobte se na to, to se zas tak často neděje. Nebo mi řekněte, kolikrát organizační výbor změnil zpravodaje? Kolikrát se to stalo? A jaké jsou ty důvody? To je totiž podstatné. To je podstatné tohleto vědět. On ten zpravodaj, to není jenom ten člověk, co tady sedí a dělá si poznámky, ono to má nějaký důvod. Ano, později, jak jsem pochopil, to bylo před prvním čtením, tak se ta situace podcenila, že kolega Kolovratník, jestli jsem to správně pochopil, zůstal zpravodajem pro výbor a tím se automaticky potom stal zpravodajem i tady na plénu, takže ta situace se podcenila a v této chvíli je nemocný a nahradil ho kolega Babka. Ale to, že na začátku byla ta změna v rámci organizačního výboru, to si myslím, že stojí tady za zmínku a za poznámku. Kdyby se to dělo na každé schůzi, tak bych to tady nezmiňoval. To je potřeba si říct. Ale to, že se to děje teď, zrovna v této citlivé normě, tak si myslím, že je k zaznamenání hodné. Zvláštnost číslo 4 za mě. A to je ta rychlá změna.
o které já tady jsem už hovořil v těch faktických poznámkách. To znamená, že ta změna je rychlá, že se, když to takhle rychle stihnete, proto jsou ty mimořádné schůze, tak se v zásadě dotkne už toho běžícího výběrového řízení na generálního ředitele České televize. No a to je prostě zvláštnost. Protože kdyby vám šlo o systém, tak je vám jedno, jestli to platí teď, nebo za 3 měsíce, nebo za půl roku, od 1. ledna roku 2024. Protože je to systémová nějaká změna. Že rozšiřujete počet, vtahujete do toho senát a podobně. Nemusel bych se vším souhlasit, ale respektoval bych, že to prostě je nějaké rozhodnutí většiny. Ale v momentě, kdy vy na to tak extrémně spěcháte, tak to prostě vyvolává tyhle ty otazníky a na vás je, aby vy jste na ně odpovídali. Protože to samozřejmě logické, ty otázky, že to se to týká toho současného procesu výběru ředitele, tak to samozřejmě logicky jsou ve vzduchu ty otázky. A vy jste je doposud nerozptýlili. Pan ministr opakovaně říkal, že to je náš svět, váš svět, já si to pamatuju. To není ale odpověď na tu otázku, v čem je změna, že by to neplatilo teď, ale že by to platilo od 1. ledna. V čem je ta změna? No v tom, za mě, jediná uchopitelná a srozumitelná, že se mine ta volba ředitele. Což mi připomíná, že když si pamatuju, a já jsem byl ve volebním výboru v minulém volebním období, já jsem jednou navrhl, měl jsem 21 otázek na Českou televizi, byl jsem zpravodajem výroční zprávy o hospodaření, tuším, že to bylo za rok 2016 nebo 2017, a měl jsem návrh to přerušit, dokud nedostanu ty odpovědi. No a tenkrát to byl téměř útok na nezávislost České televize. Dnes tady měníte pravidla uprostřed běhu, nejste schopni to vysvětlit. Jak jsem řekl na začátku, je to druhý už pokus, jak změnit radu České televize a nic se neděje. Miliony chvilek nedemonstrují, neprotestují, Letná není plná, Václavské náměstí není plné, ani dokonce Malostranské náměstí, takže bych se chtěl zeptat i tady prostřednictvím nevím koho, milionů chvilek, kde v této chvíli jsou. No a teďka, ano, pan ministr mi tady něco říká, tak to řekne na mikrofon, ale kdybych na to reagoval, tak by diváci, vy ostatní jste neslyšeli, na co reaguju, takže já pak poprosím pana ministra, že by tyto vtipné glosy pak řekl na mikrofon, ať se pobavíme všichni. Teďka ten obsah. Ta základní změny je, že se zvyšuje ten počet radních z 15 na 18. A já jsem stále neslyšel, jakoby v čem to je. Vy jsme tady minule dělali nějaké dělítky 9, 6 a tak dále, tak si můžeme dát kurzy matematiky dole v jídelně. Nevím, jaké je to politické odůvodnění, proč má být 18. Já jsem se ptal, jestli tam je víc práce, je tam víc stížností, tomu rozumím. Ale ono to konzistentní moc není, když jste před rokem navrhovali 12. Jo, a teďka 18. Takže musíte se nějak jako rozhodnout, kolegyně, kolegové z vládní koalice, jestli jdete jedním nebo druhým směrem. Důležité je být konzistentní. Jednou navrhovat 12, po druhé 18 a vždycky to nějak odůvodnit. Když bych bral teda ty dělitele 9, tak 12 děleno 9 moc jako nefunguje. Tak, poté, a to je důležitá změna, ta nesmí zapadnout, že se snižuje kvórum pro jmenování nebo odvolání generálního ředitele z 2/3 na nadpoloviční většinu. No to je podstatné, protože dneska 2/3 z 15 je 10. Zatímco nadpoloviční většina z 18 je také 10. Takže vám vlastně stačí pro volbu ředitele stejný počet jako dnes, ale máte o 3 radní více. Proč, jinými slovy, druhý dotaz, jestli můžu poprosit, v čem tkví ta přidaná hodnota této změny? Že už to nejsou 2/3, je to jenom nadpoloviční většina. To jsem jako z toho já nepochopil. Zase z toho ční, a je to podezření, a je na vás, abyste ho rozptýlili, aby se usnadnila ta volba.
aby vám to prostě jakoby početně vyšlo. Protože nevidím ten důvod. Má-li mít ředitel nějakou oporu jakoby v té radě ve smyslu důvěry a důvěryhodnosti, tak mně přijde, že 2/3 je mnohem jakoby silnější mandát, než mít jenom nadpoloviční většinu. No a poslední poznámka, tak už jsem tady citoval novináře, řekl jsem vám 4 zvláštnosti této normy, položil jsem několik otázek a teďka to dám, všechno to zařadím do nějakého kontextu. A ten kontext je, co se tady děje od voleb v té oblasti mediální. Připomenu to, co už říkal dneska kolega Aleš Juchelka, aby to nezapadlo, že už jednu volbu do Rady České televize už tady proběhla a tím, že vy jste nebyli úspěšní v té tajné volbě, tak jste ji udělali veřejnou. To je nějaký kontext té situace. Ten zákon se tady neobjevil jen tak z ničeho nic. My ho musíme vnímat v nějakých souvislostech. A ta souvislost je, že poprvé za několik volebních období vám došla trpělivost s vašimi vlastními poslanci, to je na vládní koalici, kteří měli svůj názor a v tajné volbě nezvolili ty radní, kteří jste chtěli. Tak jste udělali veřejnou volbu, což mě příliš demokratické tedy nepřijde. Já si pamatuju, já mám ten print screen 99 přítomných, 99 pro. To vám přijde jako v pořádku? A to je ten kontext. To se přímo týká této věci. Je to volba radního do Rady České televize. Takže to nemůžete izolovaně vzít tuhletu normu, kterou projednáváme. To je prostě v nějakém kontextu několika kroků, které byly už předtím. Takže se ptám, jestli je v pořádku, že jsme ustoupili od té tajné volby a budeme tady teda volit veřejně, aby jsme se měli všichni pod kontrolou, aby předsedové klubu měli pod kontrolou svoje poslance, jak hlasují. Férově v tomhle musím přiznat, že vždycky pro veřejnou volbu byli Piráti, ty vždycky byli pro veřejnou volbu, ty jsou konzistentní. Ostatní bohužel přešli na druhou stranu barikády, abych tak řekl, vždycky hájili tajnou volbu jako princip, jako demokratický a najednou přešli na veřejnou. Stejně tak je potřeba vnímat v kontextu všechno, co se děje kolem boje s dezinformacemi, že to s tím souvisí, co tato vláda navrhuje. Nastupující za mě cenzura, aktivity té skupiny KRIT na ministerstvu vnitra, nějaké vize do budoucna týkající se finančních prostředků pro neziskové organizace nebo vybraná média. To všechno je v nějakém kontextu, který s tím souvisí. Protože to souvisí s tím mediálním prostorem. Jeho součástí je veřejnoprávní Česká televize a Český rozhlas. A vyústilo to v to, že skončil zmocněnec Michal Klíma. Takže vy opravdu za mě v tomhle tom je velmi, tohle je velmi nebezpečné, bych řekl, prostředí, které ta vláda, nebo jak bych řekl prostředí, je to normální, ale vláda ho uchopila nebezpečně, bych řekl, vyvolávajíc právě obavy z nastupující cenzury, z nadržování některých vybraných médií a podobně. A to všechno je právě zaobaleno do kontextu, který v zásadě jakoby vyvrcholí schválením této novely o České televizi, o Českém rozhlase, který tak jako hrnete před sebou. Takže dámy a pánové, já jsem vám tady shrnul 4 zvláštnosti, položil jsem několik, mám pocit, že 5 otázek, několik řečnických otázek, na kterých mi ani nemusíte odpovídat. Já budu rád, když pan ministr se zapojí do té debaty, není to nic osobního a jsou to jasné, doložitelné věci, nekonzistentní postup a věc, kterou jsem já naprosto přesvědčen, protože jsem byl ve volebním výboru v tom minulém volebním období, že kdyby my jsme udělali 1/3 toho, co vy tady navrhujete, tak byste nás odsud hnali, tak byste organizovali demonstrace. 1/3 toho, 1/10 tohohle z toho. Jak říkám, připomenu, já jsem si dovolil jako zpravodaj přerušit jednání o výroční zprávě o hospodaření České televize, protože jsem tam položil, to se podívejte do záznamu, 21 otázek, a jenom moje zpravodajská zpráva trvala 40 minut na volebním výboru a najednou se z toho udělal jako útok na
na Českou televizi a na svobodu slova, já nevím na co, na všechno, o snaha o ovládnutí a podobně. Takže prosím pěkně, buďte v tomhle tom konzistentní, zkuste se i po té zkušenosti z minulého týdne, jak si podívat na to očima nás jako opozice. Znovu opakuji, tohle, co kdybychom udělali my, tak by tady byla revoluce. Já vám děkuji za pozornost.